Ahoj přátelé, vítejte v dalším pokračování úžasné hry Retreat to NN. Tady v té jeskyni máme takovou základnu, tady je přístřešek. Jeden oheň je jakoby v jeskyni a jeden je tady venku s takovým kotlíkem. Teď si vyrobíme takový vlastně nádobu na zachytávání vody. Rain catcher. Protože tady ta voda je dost důležitá samozřejmě, protože z moře se pít nedá a z těch jezírek je dost často kontaminovaná, jo. A člověk dostane nějaký patogen a pak se z toho musí léčit. Tak je určitě jednodušší si tady nějakou vodu nechat nachytat. Ještě se podíváme, Rain Catcher. Používá se k zachycení pitné vody. A taky vlastně na zahradu, kterou si tady potom můžeme udělat a pěstovat se ty různý bylinky, potraviny. My máme takhle takovou vlaječku, díky který potom vlastně se pohybujeme po tom ostrově, jsou tady tři ostrovy, po tom biomu, jak se tomu tady říká, tak lehko pak najdeme naši základnu. Já to uložím, už se blíží noc, jo, takže je dobrý tak nějak se pohybovat blízko toho přístřešku. Oni ty přístřešky mají taky nějakou dočasnou platnost. Takže pak potřeba se třeba udělat i nový přístřešek. Přijdeš brzo na spánek. Zapálíme si tady oheň. Jako nemělo by tady tolik pršet, jo. Přece jsme s tímhle ohněm pod tou skálou a v noci tady ještě není moc vidět, jo? Cože já nemám tady třeba tu lampu, jo? Headlamp, na kterou ještě potřebuju různý materiály. Takže no, ale už máme různý vybavení, jako je třeba luk, že jo, což se samozřejmě velmi hodí, nebo tady, jo, ten nemáme, tady máme oštěp, jo, náboj zblízka. Oka. Prázdné ruce. Podíváme se, jestli nám tady už něco můžeme se napít. Tak, dobrý. Máme jistotu, že ta voda nebude prostě s patogenem. Tak, zase bychom měli brzo meditovat. To je jako další součást toho přežití. Že se člověk musí hlídat i prostě ducha na nějaký úrovni. Je to postapokalyptický sci-fi a víceméně už přežilo na světě pár jedinců a my se učíme žít v souladu s tou přírodou. No. Co bychom si mohli udělat? Planter. Jo, tady je jakoby taký políčko na pěstování těch různých potravin. Jo, tohle nepotřebujeme. Na lovení máme tady nějakou past na králíky, to si můžeme udělat. Tam si ji dáme. Někde tady.
Já slyším, ale tady je hada, jo. No, je tady velmi blízko. Natočím takhle. Dáme to k tomu kamenu. Jde ten had. Že já se pokusím ho zabít tím lukem. Se zvedne a je mrtvý, jo? Asi, jo, seberu luk, ale ještě ho nemůžu zpracovat, že asi mi chybí. Jo, tady je pěkně návnada, že jo, na to králíka, zajíce. Chybí mi prostě nějaký nožík asi ještě na zpracování. Tady můžem krásně už pít. Jo, tady nám to hoří. Vypadá to, že opravdu to funguje, jak je to pod tou skalou. Můžeme tam doplnit takhle zase dříví. A já čekám, že každou chvíli bude tma a přespíme, jo. Nerad bych se někam vydával daleko, protože opravdu světlo nemám. Kouknem zase, co bychom si mohli vyrobit. Tak sníme nějaký vejce. No, už máme zase nějaký patogen. Je lepší to ty vejce taky vařit, no. Patogen, no. Už se blíží tma. Na to potřebujeme potom takový dvě kytky a antiseptik si vyrobit a zbavit se toho patogenu. Takže příště je lepší všechno si dělat na tom kotlíku, no, tady. Tak už můžeme spát, ještě příliš brzo. No, člověk si tady musí hlídat dost věcí, aby tady přežil. Už až budeme moc spát, tak se pak vydáme někam meditovat a budeme hledat tu kytku ohledně toho vyléčení, toho patogenu, když jsem snědl samozřejmě na syrovo vajíčka. No tak co? Už to půjde? Příliš brzo na spaní. My máme takhle inventory, tady si člověk může stavět různé věci, vylepšovat, modernizovat. Tady je nějaká lampa zahradní, jo? Že postupně se nám ty technologie prostě přidávají. Tady je zase síť na ryby. Okay. Ještě nemůžem spát. No, ale budeme radši toho ohně, protože zas co je další věc, tak si musíme hlídat i teplotu a už můžem spát. Super. No a teď, aby jsme si vyléčili ten patogen, uložíme to kamkoliv, si usvojili save, tak musíme rychle pro ty kytky. Jo. Můžeme se tady napít. Jdeme hledat ty kytky. Možná jedna z nich. Jo, Teal Majesty je to, no tak ještě jednu. Jsou teda modrý. Jsou modrý ty kytičky. No už takhle vidíme tu modrou vlajku, jo, kde je ta naše základna. To jsou takový ruiny. Že jo?
Zbývá 5 milionů lidí na planetě. Prostě už to není, jako to bývalo dřív. Většina lidí žije v kmenech, po asi 200 individuálních lidech po celém světě. No. Tak můžeme taky pít. Ale my jdeme teda hledat hlavně tu kytku, protože teď nám hrozí ten patogen. A samozřejmě ještě tu meditaci. No ale koukat pod nohy, protože tady tamhle meditační místo, kde tady může být různě nějaký jedovatý had a podobně. Meditovat. Ta hra je taková velice příjemná, uklidňující, jo. Begin meditation. Začínáme meditovat. Jo, je to z budoucnosti, asi za 1500 let dopředu, kdy se lidi takhle učí žít s přírodou a zabránit další apokalypse. No a teď už nám tady vlastně přibývá zase ta síla toho ducha. Takže soustředíme se jenom na dýchání, myšlenky, emoce, všechno necháme volně plynout, jenom to pozorujeme. Hluboko dýcháme a věnujeme se jenom klidu, tichu. Dobrý. Nemusíme to dojet celý. Máme dost práce teď s tím najít tu modrou kytku. Tak sbíráme tyhle dřeva, ty nejsou, těch není nikdy dost. Už jenom na ten podpal toho ohně. Tady máme ty krystaly, to taky. Nejdřív ho musíme jako poznat přes takovou technologii. A teď tu kytku hlavně najít brzo. Jinak samozřejmě můžeme plavat v moři, to není žádný problém. Tak si zaplavem třeba hleny. To moři taky můžeme. Teď jsem sebral 3x jíl. Pak je tady zase, že by to byl jíl, ne, to je nějaká řasa. Tady nevíš. Se trošku teda vracíme, mám pocit. No a tady doprava máme naši základnu, ten přístřešek. A my chceme najít tu kytku. No, už bychom měli přidat. Dobré. Protože tady je želvička a hada slyšíme, jdem radši pryč. A můžu i takhle kameny větší přes tu technologii sbírat. To jsou zase ty ruiny. Mám nějaký ten krystal. Co tady? Houby. No ale rychle, jsem tu modrou kytku, to už prakticky akutně. Pít jíst nepotřebujeme, to je všechno v pořádku. Že mi na tyhle skály vyskákat, jo, to není problém tady. Takhle tady líst skákat. Co tohle? Nic. Jo, tamhle jak máme tu ikonku zdraví, tak
A je zase ten heal. Teď se hodně hodí. Modrá kytka. Kde my máme tu ramene? Tak my jdem na druhou stranu. Někde to musíme najít. A opět pozor prostě na ty predátory, jo. To nějaká kytka. Jo, to byly brambory. Tady je kytka. NN Flower. Ale příště nejíst syrový vejce, že jo? Kam to dáme tady? Už se trošku vracíme. Kde by mohly být příhodné podmínky pro tu modrou kytku? Toť otázka, no. Co je tohle? To je ona. Tyjo majesty, tak to máme. Je se želvička. Tak a teď jdeme na tu naši základnu. Teď je spíš hodně. Zase brambor. Pozor na nějakýho jedovatýho hada, protože to mě tady přijde zatím na tomhle biomu jako největší hrozba. Tak budeme to být jen tak, tak. Ale ten směr určitě máme. Musíme si máknout. Jo, tady jsou ty ruiny. Tu jdeme dobře. Kdyby jsme se měli nějak točit doleva. Krásná pláž, opravdu jako z ráje. A tady už máme tu naši základnu v téhle jeskyni. Teď se rychle udělat ten lektvar. Tady je ta past na ty králíky zajíce. Tady máme na tu vodu a jdeme na to. Takže antiseptik, rychle se do toho dáme, ať si zachráníme zdraví. No, ty kytky není jen tak lehký najít, no. Jsou tady docela vzácný na tomhle biomu, no. Dobrý. Jídlo. Máme tady nějaký kokos taky, houby. Kdyby nám neměli ublížit. Tak, antiseptik. Dobrý. Měli bychom být vyléčený. Toho patogenu. Hned si to uložíme. Tak jídlo pití všechno máme. Meditaci taky nepotřebujeme nyní. Uloženo. No a můžeme se pustit taky pak do větší stavby. Tohle je takový základní, no. Přístřešek. Tady tu nádobu na ty různé lektvary a podobně. Tady nějaký ten catcher té vody, že jo? Vlaječka, aby jsme se sem lehko dostali. Tak se schválně koukneme, no. Tady to celkem je dobrý. Tady potom se dá docela udělat ty políčka na ty potraviny. Hunting. Máme tu pas, jsme si udělali, tady je to taky dobrý. Tady můžeme už nějaký jakoby světlo na zahradu. Kompost si udělat. No a tady už je stavění, tady máme ty základní možnosti ohledně stavění. Upgrades ještě nic, modernizace taky nic. No, takže
Základní přežití už jsme se tady prostě naučili. A cílem je prostě v těch třech biomech meditovat na těch místech, kde jsou ty ruiny, a tím bychom se potom měli splnit tu kompletní ten příběh a tu misi. Tady vidíme taky u té postavy, jak jsme na tom se zdravím, konkrétně v procentech. Tady jsou vzkazy. Jo, že samozřejmě tím vařením je to daleko snadnější cesta, aby jsme neonemocněli nebo neotrávili se. Tak dobrý. Myslím si, že to je základ. No, to jsme se tady už naučili, to základní přežívání. Je to taková filozofická hra, krásná. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář, jestli jste už hru hráli nebo si ji pořídíte. Napište jakýkoliv dotazy, tipy, které vás napadnou. Já díky moc za podporu mojí tvorby a budu se těšit zase příště v dalším pokračování. Mějte se nádherně a dávejte na sebe pozor.